Já myslím, filozoficky myslí abstraktně. Ne, to fotografie je něco konkrétního. To je věm. Fotografie je věm. Věm? Věm. Oko, co vidíš. A to se děje tak rychle, že ty vlastníky ani musí vidět. To musíš mít v prvé řadě špatný aparát. Teče ta voda? Co? Voda vždycky tekla. Tekla? Jenomže do kýbla a já to vynáším ven. Jo. A to je jenom jeden kýbl denně, víš, co já spotřebuji. To je jenom zaprášený. Co to je skoro? Tomu musím říct, že to. Za 2 roky se mi nepodařilo zareagovat ani jeden obraz. To už je tak špinavý, že tam není na to nic vidět. Rozumíte? Jinak je to krásný, svítivý barvy. Počkej, je tam houba vodovodu. Vymačkej a vždycky to utří. Já to nepotřebuji vidět, jenom aby ho to vidět. A jak to uschne, to zase nebude nic vidět. Tak je ten prak tam je, ale tím, že já to utřu, ten prak se stane průhledný. Proč ty jsi přešel z kresby na fotografii? Protože kresby už je obsaný všechno. Obrazy jsou namalovaný. Tak co já jsem měl dělat? Tenkrát ještě moc nefotil, myslím, že? Ani asi ne moc. Základní. Když jsi začal jako tak? To já si nepamatuju vůbec si nepamatuju. No já jsem zpočátku fotil, řekněme, denně 3 filmy. To je 36 obrázků x 3. To je 100 sběrů. Měl jako takový penzum, který jsi si určil? Neučil jsem si nic, no. To určil ten čas, to ne, jak jsem chodil. Všechno určil otáčení zeměkoule. Nemůžeš žít díl, než kolikrát se ta zeměkoule roztočí. Jasný. Danost. A říká se tomu třeba 8. Jaký ty máš vztah k ženám? Co? Jsi zvolil za centrální motiv tvorby ženy, že jo? No pochopitelně. Ale umění, co to je umění? To je představa.